Ten hal jsem podle mě měl ve smlouvě třeba 800 tisíc dolarů a na farmě jsem vydělával 80. Což jsou pořád jako hezký peníze na to, prostě, že mě bylo 21 nebo kolik 22, ale byli tam kluci, kteří prostě nebyli, neměli tu smlouvu s tím NHL mužstvem, měli smlouvu jenom s tím farmářským mužstvem a ty třeba vydělávali 40 tisíc. Tak ty už samozřejmě museli každý ten dolar pomyslně jako obracet v ruce.